Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 2, cvičení 4, přečteme si zadání příklady, vypočítejte výsledky příkladů, které jsou menší než 30, vybarvěte žlutě. Příklady vypočítejte, tohle nevypadá zas tak úplně těžké, tak já se vrátím do předchozího cvičení, a otevřu si jedno procvičovací cvičení. Co s tím mám dělat? Přesouvejte včely do správné slunečnice. No, tak to zkusím. 16 minus 6 rovná se 10. To není slunečnice, to je masožravka. No dobře, tak a co by se stalo, kdybych to dal někam jinam? Takže 14 minus 4 rovná se taky 10. Já to zkusím dát na 20. Aha! Když to slunečnice přijme, tak to je správně. Výborně. Takže já budu brát včely, vyříkejte výsledky a zkusíme to tam dávat. 33 minus 3, 30, 22 minus 2, 20, 31 minus 1, 30, 37 minus 7, 7, no já si myslím, že na rozcvičení by to stačilo, vy si to když tak ve škole doděláte celé, chápete, jak nám tady ty slunečnice masožravky fungují a my se vrátíme do čtvrtého cvičení, vezmu si tušku a vy už říkejte výsledky. 13 minus 3 rovná se, 10, ano, 3 minus 3 rovná se 0, takže se musíme dostat na celou desítku. 23 minus 3, ano, na celou desítku, ale 23, takže na 20. 33 minus 3, 30. Už jenom výsledky, už slyším 10, 20, 30. Ukázka stačí, ale pozor, výsledky příkladů, které jsou menší než 30, vybarvěte žlutě. Tak, co je menší než 30? 10, 20, 10, 20, rychlá kontrola, ano, máme to správně, takže se dejte do práce a dodělejte cvičení.